Dneska tu máme studnovou party, řekl bych tomu výřivka, ale koupu se ve studně. Dámy a páni, tohleto je absurd krav. V minulém epizodu jsme zjistili, že tohleto je opravdu absurdní. Každopádně naším cílem bude zjistit, jestli tady je jedna věc. Tohle, capture egg, jak se vyrábíš? Fajn, míček máme 11. A pec jsem tady někde viděl? Dřeva je tu všude dost, tak takhle dám prostě spruc logy. Tak dej mi moje černý vajce, to by mohlo stačit. Já... si hodně rychle vezmu krávu, když tě hitnu takhle párkrát a pak po tobě hodím. Stoj, já potřebuji tohle trefit. Kau spawn egg. Teď, když máme spawn egg, tak bych seriózně měl najít nějakou truhlu, do který si budu moci dát věci. Proto chci dneska vyrobit ty pouče a všechno to nikdy nenajdu. Označím zajímavou ceduli. To je to stejně potřebu, aby se udělalo, takže to takhle nechám. No a tady v dále je tam ta obří mushroom věc. Tady nahoře byl ten spawner. A vypadá to, že tam je jenom jeden. Kababunga! Se možná nespavnujou, protože... to není tráva. A máme zážeh! O můj bože. Náš spawner funguje. Jeda, prosím tě, neutíkej. Mám dělat s těma mrtvolama, sakra. Kau chest plate? Nebude na tohle náhodou nějaký nůž? Já mám takový pocit, že tady byl nějaký speciální nůž. Hunting knife. Jo, carcassis, to je... iron a to. Děkuju. Tak jo, nemůžu věřit, že to sakra vyšlo. A teď hunting knife, tohle. Oh, to je hodně luto, hodně masa. No ty kráso. Proboha! To je zombie kráva? Z těch se můžu vylovit ještě zombie krávy? To už je moc trochu, ne? No, kromě toho, že mám skoro 300 kg masa a... cow chest plate. Mám taky 17 kůže a to by mohlo stačit? Když máme tolik kůže, tak si vykraftíme pár základních věcí. Quiver. Boom. Bum. Poslední věc, kterou potřebujeme, je tool belt, ale ten bohužel stojí irony, takže teď zase najít irony, že? Tady jsou vlci, co jste tady ulovili? To mi dává nápad. Já mám přece kosti. A teď už... OK. Teď už i kamarády. Aha, tady prostě padej slimové z lítajících ostrovů, normálka. O kde? To bylo jako v tom pouči? Nebudu si stěžovat. Zdarma totem of undying. Přísám bohu, že tam byl před sekundou člověk. Co pak jste vy? Nazdar! Dobře, vy nejste přátelští, svině mě normálně kousnul. Tak jo, žádný iron jsem nenašel a jsem línej těžit, takže si nějaký iron vypěstujeme. To by mělo jít celkem... jo, a našel jsem čepičku. Že jsi se nepletu, tak tady věc jménem Iron Sapling. Správně. A tohle to se stačí vykraftit ze stromu a z jednoho iron ingotu. Aby jsme je mohli zasadit, tak potřebujem iron ore. Jako čistý blok. A to získáme jedině tak, že najdeme diamanty. Takže jdeme hledat diamanty. O můj bože!
To netrvalo vůbec dlouho. No na to budu potřebovat ironový krumpáč. A budu muset najít iron někde. Co pak to vidí oko mé? Tak jo, já zničím jeden. Perfektní. Teď budu muset iron nějak zpracovat rychle. Tak jo, a máme irony. Diamanty dusy pro vás. Sice mi to asi bude chvíli trvat bez smrti, ale dostanu se tam. Já doufám, že jich tu bude dostatek, abych mohl vykrafčit, že to chci. Oh, vypadá, že jich tady bude dost. Jo, mám tady mod, který dubluje ty deep slate rudy, to je fajn. Teď budu potřebovat diamantový krumpáč, obsidian. Tebe budu potřebovat. O můj bože. Flaxseedy se nám budou hodit, ale teď ne. Později. Ne, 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 ne. To je pošahaný Weeping Angel. Jestli nevíte, co jsou Weeping Angely, ti se hejbou, jenom když se na ně nedívá. A teleportují vás do náhodné dimenze. A vůbec nezáleží na to, jestli se z té dimenze můžete nějak dostat. O můj bože, vidím obsidian. Ten si rovnou vezmu, to je Fire Gauntlet. To budou všichni mě nemáci hořet. Nože budu muset vyplitvat pár diamantů, abych si mohl vzít ten obsidian. A je to tam. Budete tu mít někde knížky. O můj bože, perfektně jedna knížka. Teď máme... Dejte mi chvilku. Teď máme náš úžasný enchanták. A v tomhle, jestli se nepletu, potřebuju silk touch. A tady můžu rerollovat, jestli se nepletu, ale na to potřebuju lapis. Teď kde se ženu lapis na rychlo? Moje věrná jeskyně! Já věděl, že mě nezradíš. To by mohlo i stačit, 37. OK, zpátky do village. No teda, jak Melding Bane to nepotřebuju. Silk touch! 16 levelů, já jdu vraždit. A je to tam, proboha. Vyplitval jsem si na tohleto všechny svoje nožíky, co jsem tam měl, dokonce jednu sekeru. Silk touch, je to tam. Teď jdeme získat ty iron ore. Tady máme 3. A teď můžeme vyrobit Iron Tree Sapling. Přesně tak. A musíme najít dobrý místo pro tyhle stromečky naše nový. Tady bychom mohli udělat nějakou platformičku hezkou. Ale to je jenom provizorně, ať mám aspoň představu o tom, jak to bude fungovat. Když tam takhle položím strom, tak by měl vyrůst. Perfektní. A z tohohle to prostě funguje jako ruda. To si můžem udělat iron. Přímo v této peci, do které nemám uhlí. Teď, jak jsem říkal, máme prakticky nekonečnou farmu na iron. Mezitím tady zasadím nový sapling, rozšířit platformu a máme 4 irony. To je kouzelný tohle. Irony rostou na stromě. Vyrobíme nový saplingy a opakujem proces. Perfektní. Je to příliš moc? Ne, je to akorát. Co jsem to vůbec chtěl? Já chtěl vlastně vycraftit ten tool belt, že jo? Tak teď, když mám doslova nekonečný stroj ironu, tak to by nemuselo být tak těžký. Takhle se kraftí. Mám tu kůži a tohle. Takže, ani nevím, jestli to dělám správně, ale... Máme tool belt, což znamená, že máme celý loadout. Quiver pouch a tool belt, takový ty základní věci. A když už jsem tady, když už mám tolik toho ironu, tak si udělám dvojitý. Každopádně, proč tohle to chci? Protože nám to dost pomůže. By the way, v těch poučích mám pár věcí, já jsem je použil, protože jsem neměl místo. Ale teď, když otevřem svůj inventář, sundám si iron, ať to jde líp vidět. Quiver sem, pouče sem. Back tady a tool belt sem. A možná si říkáte, na co to je. No tak za prvý, Bčkem otevřu svůj pouch, takže mám prostě dvakrát větší inventář skoro. Tímhle mám tady svůj tool belt a sem můžu dávat svý nástroje. Až přijdu na to, jak to upgradeovat, tak tam budeme moci dát víc slotů, ale prostě všechny svý nástroje můžu mít tady v tom jednom slotu. A nemusím nikdy swapovat a celý hotbar můžu mít prostě prázdný.
pouči budu mít věci a v quiveru mám šípy, já už tam možná i nějaký mám. A luk bych si vlastně taky mohl vyrobit. Každopádně já si myslím, že pro dnešní epizodu Absurd Craftu by to mohlo bohatě stačit. Udělali jsme tuhle tu naprosto absurdní iron farmu, která budu se možná snažit udělat automatickou iron farmu. Ale tohle nám bude prozatím stačit. Já tedy doufám, že jste si dnešní epizodu užili, tohle to byl Absurd Craft a já vás uvidím příště, zatím. Adios.